Splnili jsme několik závazků. Za prvé, zrušili jsme tzv. druhý pilíř důchodového spoření, který byl skutečně velmi nepovedeným a neefektivním experimentem. Vrátili jsme zpět pravidelnou valorizaci penzí s tím, že jsme změnili valorizační schéma tak, aby vláda mohla zohlednit všechny faktory z hlediska vývoje ekonomiky. Jsem také rád, že. I na základě této změny systému valorizace penzí můžeme pro příští rok počítat s tím, že důchody budou v průměru valorizovány o 308 korun měsíčně. Naše vláda také relativně nedávno předložila návrh na to, aby byl zastropován věk odchodu do důchodu na nejvýše 65 letech. Jsme totiž jediná evropská země, která dosud žije ve fikci nekonečného navyšování důchodového věku. Kromě toho usilujeme i o zlepšení celkové situace seniorů. Jak jistě víte, snížili jsme daň z přidané hodnoty na léky. Prosazujeme také zavedení dlouhodobého ošetřovného, které odlehčí rodinám s dlouhodobě nemocným seniorem. Snažíme se posílit financování sociálních služeb za poslední dva roky o téměř jednu miliardu korun. Připravuje se zákon o sociálním bydlení, který by měl pomoci vyřešit bytovou situaci zejména osamělých. Senioru. Vše, o čem jsem mluvil, jsou konkrétní kroky, které jsme již prosadili nebo které v tuto chvíli navrhujeme. Je ale realitou, že demografické stárnutí bude vyžadovat komplexnější odpověď. Musí na něj zareagovat konstrukce pojistných a dalších systémů, musí na něj zareagovat veřejné služby. Do budoucna musíme také vytvořit větší synergii mezi sociálními službami a zdravotnictvím. Musíme vybudovat systém terénní péče, Budeme potřebovat i nadále specializovaná zařízení, která si budou umět profesionálně poradit s nemocemi, které starší lidi trápí. Velký problém je samozřejmě také chudoba seniorů. V neposlední řadě je potřeba vnímat také to, že stárnutí se týká mužů a žen odlišně a je tak přímo spojené s předchozí aktivitou na trhu práce. Proto se musíme zabývat i otázkami spojenými s politikou zaměstnanosti s diskriminací v práci, ale také s tím, co způsobí technologické změny na trhu práce. Stárnutí má i kulturní a společenský rozměr, to souvisí s potřebou trvalého mezigeneračního dialogu. Dámy a pánové, věřím, že toto vše budou témata, o kterých během dnešního dne povedete svoji diskuzi.